18. září 1931. Japonsko, které hledá suroviny pro svůj rozrůstající se průmysl, napadá Mandžusko, průmyslovou oblast v severovýchodní Číně, známou svými bohatými zásobami nerostných surovin a uhlí. V následujících letech dojde k různým incidentům, ozbrojeným střetům omezeného charakteru mezi zemí vycházejícího slunce a Čínskou republikou. Plnohodnotná válka mezi oběma zeměmi však propukne až kvůli incidentu na mostě Marca Pola 7. července 1937. Tím začíná druhá čínsko-japonská válka, která skončí až kapitulací Japonska 2. září 1945. Tato válka je úvodem do druhé světové války v Tichomoří. Japonská armáda v ní dosáhne významných vítězství, obsadí Peking a Šanghaj a v prosinci 1937 vpadne do hlavního města Číny, Nankingu. V Nankingu se japonští vojáci dopouštějí neslýchaných zvěrstev a masového vraždění, které si během 2 měsíců vyžádá životy až 300 tisíc civilistů a mnoha neozbrojených čínských vojáků. Jedním z mužů odpovědných za tyto krutosti je japonský generálmajor Moritake Tanabe. Moritake Tanabe se narodil 26. února 1889 v japonské prefektuře Ishikawa. Stejně jako jeho otec, který býval samurajem a později plukovníkem japonské císařské armády, se i Moritake chtěl stát vojákem. Po absolvování vojenských přípravných škol Tanabe v roce 1910 vystudoval japonskou císařskou armádní akademii a v roce 1918 armádní štábní školu. Na počátku své kariéry Tanabe sloužil v Kyotu ve štábu 16. divize. Ta byla jednou ze 4 nových pěších divizí, vytvořených japonskou císařskou armádou v závěrečné fázi rusko-japonské války, probíhající v letech 1904 až 1905. Tanabe poté působil jako instruktor na armádní akademii, vojenský ataše ve Francii, velitel 61. pěšího praporu a ve štábu armádního úřadu pro údržbu. V letech 1933 až 1934 působil Tanabe jako instruktor na pěchotní škole v Tojamě a poté zastával na ministerstvu armády funkci náčelníka sekce hospodářské mobilizace. V letech 1936 až 1937 se vrátil do terénu, aby velel 34. pěšímu pluku. Poté, co byl v srpnu 1937 povýšen na generálmajora, se vrátil do Tojamské armádní pěchotní školy jako její velitel. Konflikt v Asii mezi Japonskem a Čínou začal invazí do Mandžuska dlouho před oficiálním začátkem druhé světové války. V rámci dřívějších smluvních ujednání byli v jižním Mandžusku vojáci, kteří chránili železnici. Japonsko však chtělo svou kontrolu nad čínským Mandžuskem rozšířit a tak 18. září 1931 umístili Japonci malé výbušné zařízení vedle kolejí patřících japonské jihomandžuské železniční společnosti poblíž města Magden. Následný výbuch vešel ve známost jako Magdenský incident. Přestože škody na železnici byly minimální, poskytl Japoncům záminku k rychlému a neoprávněnému obsazení Magdenu, dnešního Shenyangu, a k obsazení všech měst podél železnice. Navzdory čínskému odporu Japonci pokračovali v postupu a 27. února 1932 byli poslední Číňané, kteří se jim postavili, donuceni kapitulovat. Celé Mandžusko bylo v rukou Japonců. Dne 1. března Japonci zřídili loutkový stát Mandžukuo, který byl zrušen až 18. srpna 1945 poté, co japonský císař Hirohito o 3 dny dříve oznámil bezpodmínečnou kapitulaci japonské armády. Japonská armáda vtrhla do Mandžuska bez souhlasu civilní vlády v Japonsku a bez vyhlášení války, čímž porušila pravidla Společnosti národů. Pro invazi existovaly 2 hlavní důvody. První spočíval v tom, že Japonsko mělo vysoce rozvinutý průmysl, ale země byla chudá na přírodní zdroje.
Z toho důvodu se zaměřilo na čínské Mandžusko, kde hledalo ropu, uhlí, kaučuk, dřevo a další suroviny, aby nahradilo nedostatek zdrojů v Japonsku. Druhým důvodem bylo, že Japonsko chtělo mít určitou nárazníkovou zónu mezi ním a Sovětským svazem ze Sibiře. Invaze vzbudila velkou mezinárodní pozornost, a tak Společnost národů vyslala Lytnovu komisi, aby útok vyšetřila. Komise v čele s lordem Lytnem, která předložila své závěry v říjnu 1932, označila Japonce za viníky útoku a uvedla, že Japonsko bylo agresorem, neoprávněně obsadilo Mandžusko a to by mělo být vráceno Číňanům. Jejím závěrem bylo, že japonský loutkový stát Mandžukuo by neměl být uznán. Dne 27. března 1933 Japonsko formálně oznámilo své vystoupení ze Společnosti národů. Od invaze do Mandžuska docházelo mezi Japonským císařstvím a Čínskou republikou k různým incidentům nebo ozbrojeným střetům omezeného charakteru, které ale všechny odezněly. To se však změnilo v noci 7. července 1937. Tehdy se malá japonská jednotka na manévrech poblíž mostu Marca Pola dožadovala vstupu do malého opevněného města Wanping, aby pátrala po jednom ze svých vojáků. Čínská posádka ve městě však Japoncům vstup odmítla, ozval se výstřel a obě strany zahájily palbu. Čínská vláda se pod silným protijaponským tlakem odmítla při vyjednávání sporu uchýlit k jakémukoli ústupku a Japonci rovněž setrvali na svém stanovisku. V důsledku toho se konflikt nadále prohluboval. Význam incidentu u mostu Marca Pola spočívá v tom, že po něm napětí již neopadlo. Naopak došlo k jeho stupňování, kdy obě strany nasadily více sil a boje se rozšířily do dalších částí Číny. Po incidentu na mostě Marca Pola, který znamenal začátek druhé čínsko-japonské války, neboli války odporu proti japonské agresi, trvající do roku 1945, dosáhli Japonci významných vítězství. V roce 1937 obsadili Peking, Šanghaj a čínské hlavní město Nanking, což vyústilo v nankingský masakr, známý také jako znásilnění Nankingu. Po vypuknutí druhé čínsko-japonské války byl Tanabe v říjnu 1937 jmenován náčelníkem štábu 10. japonské císařské armády. Jednalo se o novou organizaci spadající pod japonskou armádu středočínské oblasti, která byla vytvořena jako nouzová posila pro doplnění japonské expediční armády v Šanghaji. Bitva o Šanghaj, která trvala od 13. srpna do 26. listopadu 1937, je často pokládána za bitvu, kterou začala druhá světová válka. Byla jednou z největších a nejkrvavějších bitev celé války a později byla popsána jako Stalingrad na Jangtsekiang. Po více než třech měsících rozsáhlých bojů na zemi, ve vzduchu a na moři skončila bitva vítězstvím Japonska. Bitvu je možné rozdělit do tří etap a celkem se jí nakonec zúčastnil téměř milion vojáků. První etapa trvala od 13. do 22. srpna 1937 a Čínská národní revoluční armáda se během ní snažila zlikvidovat přítomnost japonských vojsk v centru Šanghaje. Druhá etapa pokračovala od 23. srpna do 26. října 1937. Během ní Japonci zahájili obojživelné vylodění na pobřeží Tiangsu a obě armády svedly boje podobné tomu, jak se dům od domu bojovalo v bitvě u Stalingradu. Japonci se snažili získat kontrolu nad městem a okolními regiony. Poslední etapa, trvající od 27. října do konce listopadu 1937, zahrnovala ústup čínské armády tváří v tvář japonským obkličovacím manévrům a následné boje na cestě do hlavního města Číny, Nankingu. Ze Šanghaje vyhnal čínskou armádu generál Ivane Matsui, který měl pod svým velením i Tanabeho 10. armádu. Svým nadřízeným dal jasně najevo, že je odhodlán dobít hlavní město Číny Nanking, které leželo 300 kilometrů západně od Šanghaje. Matsui rezolutně tvrdil, že válka s Čínou neskončí, dokud nebude mít Nanking pod kontrolou, a předpokládal, že pád Nankingu povede k úplnému pádu Čankajškovy vlády.
Moritake Tanabe se svou 10. armádou zúčastnil bitvy o Nanking a také následných zvěrstev, známých jako Nankingský masakr. Ačkoliv je masakr zpravidla uváděn jako 6-týdenní období po pádu Nankingu, zločiny spáchané japonskou armádou se neomezovaly pouze na tento časový úsek. V době, kdy japonská armáda postupovala ze Šanghaje do Nankingu, bylo zaznamenáno mnoho dalších zločinů. Snad nejznámější krutostí byla soutěž v zabíjení mezi dvěma japonskými důstojníky, o níž informovaly tokijské noviny. Soutěž, závod dvou důstojníků o to, kdo první zabije 100 lidí pouze pomocí meče, byla zpravodajsky zpracována podobně jako sportovní událost a v průběhu několika dní bylo pravidelně aktualizováno skóre. Japonská armáda pokračovala v postupu, prolomila poslední linie čínského odporu a 9. prosince dorazila před brány města Nankingu. Vzhledem ke zprávám o japonské brutalitě, již z Nankingu většina civilního obyvatelstva ze strachu uprchla. Jako první utekly bohaté rodiny, které opouštěly Nanking v automobilech. Následovala evakuace střední třídy a poté nižší vrstva. Na místě zůstala pouze nejchudší nejnižší třída, jako například etnikum Tanka, člunaři. 3/4 obyvatelstva uprchly z Nankingu ještě před příchodem Japonců. Cizinci v Nankingu vytvořili bezpečnostní zónu Nanking, kterou řídil Mezinárodní výbor pod vedením německého podnikatele a člena nacistické strany Johna Rabeho. Tato zóna a činnost Mezinárodního výboru se zasloužily o bezpečné ukrytí 250 tisíc čínských civilistů před smrtí a násilím během Nankingského masakru. Byla bezpečným útočištěm ve městě pro ženy, děti a další nebojující osoby. Japonská vojska zónu do jisté míry respektovala. Až do japonské okupace se do této části města nedostaly žádné střely, s výjimkou několika zbloudilých. Během chaosu, který následoval po útoku na město, byli někteří lidé zabiti i v této zóně, ale zločiny, k nimž došlo ve zbytku města, byly podle všeho nesrovnatelně větší. V poledne 9. prosince schodila japonská armáda na město letáky. Obsahovali výzvu, aby se město Nanking do 24 hodin vzdalo a slibovali, že pokud bude nabídka odmítnuta, nebudou mít slitování. 10. prosince nepřišla od Číňanů do uvedeného času žádná odpověď a generál Iwane Matsui počkal ještě hodinu, než vydal rozkaz k násilnému obsazení Nankingu. Velitelem nankingské posádky byl generál Tang Shengqi. 12. prosince pod silnou dělostřeleckou palbou a leteckým bombardováním nařídil svým mužům, aby ustoupili, přestože předtím oznámil, že se město nevzdá a bude bojovat na život a na smrt. To, co následovalo, nebylo nic jiného než chaos. Někteří čínští vojáci svlékli civilisty ze šatů v zoufalé snaze splynout s okolím a mnoho dalších bylo zastřeleno čínskou dozorčí jednotkou při pokusu o útěk. Dne 13. prosince vstoupili do města jako první 6. a 116. divize japonské armády. Setkali se jen s malým vojenským odporem. Od 13. prosince 1937 se japonská armáda zapojila do náhodného vraždění, znásilňování, rabování, žhářství a dalších válečných zločinů. Lovila a zabíjela podezřelé čínské vojáky a hromadně zatýkala tisíce mladých Číňanů. Mnoho nevinných mužů bylo chybně identifikováno a zabito. Tisíce jich byly odvezeny k řece Yangtze-Tiang, kde je zastřelili kulomety. Mnoho čínských vojáků bylo vyhozeno do povětří minami, poté polito benzínem a zapáleno a ti, kteří přežili, byli pobiti bajonety. Japonští vojáci také sťali hlavy několika čínským válečným zajatcům. Japonci také zmasakrovali rodiny žijící mimo bezpečnostní zónu a znásilnili desítky tisíc žen. Při jedné příležitosti se Číňanka, paní Ha, zeptala japonských vojáků, proč zavraždili jejího manžela. Předtím, než ji i její dítě konečně zabili bodnutím bajonetu do hrudi, paní Ha postřelili a znásilnili. Počet čínských žen v dětském až stařeckém věku, které japonští vojáci znásilnili, se pohyboval mezi 20 000 a 80 000.
Velký počet znásilnění byl prováděn systematicky. Japonští vojáci chodili od dveří ke dveřím a hledali dívky. Mnoho žen bylo zajato a hromadně znásilněno. Bezprostředně poté byly ženy často zohaveny a následkem toho zemřely. Bývalý japonský voják Shiro Azuma otevřeně promluvil o znásilňování a vraždění v Nankingu. Bylo by v pořádku, kdybychom je pouze znásilňovali. Neměl bych říkat v pořádku, ale my jsme je vždycky ubodali a zabili, protože mrtvoli nemluví. Po znásilnění japonskými vojáky byly oběti často fotografovány. Existují také svědectví o tom, že japonští vojáci nutili rodiny k incestním činům. Synové byli nuceni ke znásilnění svých matek, otcové ke znásilnění svých dcer a bratři ke znásilnění svých sester. Namísto potrestání japonských vojáků, kteří byli zodpovědní za hromadné znásilňování, vydali japonské vojenské expediční síly ve střední Číně v tomto období příkaz ke zřízení domů útěchy. Japonská armáda také město vydrancovala a vypálila mnoho budov. Třetina města byla zničena v důsledku žhářství. Tato trestná činnost trvala 3 až 6 týdnů podle typu zločinu. Během 2 měsíců bylo zabito až 300 tisíc civilistů a mnoho neozbrojených čínských vojáků. Chaos, požáry a masové hroby znemožnily přesné stanovení počtu obětí. Násilnosti utichly v únoru 1938 po ustavení vlády vedené Číňany a podléhající japonskému vlivu. Tanabeho jednotka, která se na zvěrstvech podílela, byla 14. února 1938 v Nankingu oficiálně rozpuštěna a v říjnu následujícího roku byl Tanabe povýšen na generálporučíka. Od března do listopadu 1941 byl náčelníkem štábu japonské armády severočínské oblasti. Na konci roku 1941 byl Tanabe povolán do Japonska, kde zastával funkci zástupce náčelníka generálního štábu japonské císařské armády a v této funkci byl i v době útoku na Pearl Harbor. Tanabe se důrazně vyslovil proti útoku na Pearl Harbor i proti vyhlášení války Spojeným státům. Před útokem na Pearl Harbor se mnoho Američanů zdráhalo zapojit se do války v Evropě. To se změnilo, když Spojené státy vyhlásily válku Japonsku, spojenci nacistického Německa a zapojili tak svou zemi do druhé světové války. Tanabe upřednostňoval defenzivní strategii, která měla spojence vylákat do tažení v oblastech mimo jejich základny v naději, že se jim podaří protáhnout zásobovací linie ve prospěch Japonska. Měl významnou zásluhu na ukončení katastrofálního oslabování japonských sil na Guadalcanalu. S tím, jak se začaly zhoršovat podmínky na jižní frontě války v Tichomoří, byl Tanabe v dubnu 1943 vyslán na Japonci okupovanou Sumatru v nizozemské východní Indii. Jeho úkolem bylo převzít velení 25. armády pod japonskou 7. oblastní armádou ve Fort de Kock. Na Sumatře byli váleční zajatci ze strany Japonců systematicky týráni a byli nuceni budovat železnici, která by umožňovala přepravu uhlí a přesun vojsk přes Sumatru. Tanabe se o zdraví a blaho těchto dělníků nezajímal. Moritake Tanabe zůstal na svém postu na Sumatře po zbytek války. Oficiální statistiky Čínské lidové republiky uvádějí v druhé čínsko-japonské válce v letech 1937 až 1945 20 milionů mrtvých a 15 milionů zraněných. Na konci války byl Moritake Tanabe zatčen nizozemskými úřady a poslán do Medanu v indonéské provincii Severní Sumatra, kde stanul před nizozemským vojenským tribunálem. Tanabe tam byl souzen za zločiny v nizozemské východní Indii, tedy za zločiny nesouvisející s Nankingským masakrem, za který byl jako náčelník štábu japonské 10. armády zodpovědný. Dne 30. prosince 1948 ho nizozemský vojenský tribunál odsoudil k trestu smrti oběšením. Když byl Tanabe 10. července 1949 popraven, bylo mu 60 let. Pro Moritakeho Tanabeho nebyly prolity žádné slzy.
Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.